Je velvyslancem ve Velké Británii. Od loňského roku je ministrem průmyslu a obchodu. Karel Kühnl je ženatý a má dvě děti. Pavel Mertlík, ročník 1961, vystudoval Národohospodářskou fakultu Vysoké školy ekonomické v Praze. Na této škole pracoval po absolvování studia jako odborný asistent. Dále pracoval v Ústavu prognózování České republiky na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy a v Institutu ekonomie České národní banky. V současné době přednáší na Vysoké škole ekonomické a na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Od roku 1993 se podílí na práci Národohospodářské komise sociální demokracie a v letošním roce se stal předsedou této odborné stranické komise. Pavel Mertlík je ženatý a má dvě děti. Takže ve studiu vítám muže, který vedl naše hospodářství doteď. Dobrý den. Dobrý den. A muže, který mu bude velet příští možná 4 roky. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pánové. Ostatně máme tu novou vládu. Co říkáte na to, že v ní není ani jedna žena? Pane Mertlíku. Já bych to řekl takto. Já osobně bych byl velmi rád, kdyby tam nějaké ženy byly, protože ze své zkušenosti vím, že kolektiv, kde jsou ženy, prostě se v něm pracuje příjemněji a lépe. Ale dopadlo to tak, je to věc Miloše Zemana, který je jediný jaksi zodpovědný v tom smyslu, že on si vybírá tým a práce vlády je týmová práce, kolektivní práce, je to jeho plné právo a třeba to tak nebude na pořád. Je prýma mít ve vládě ženy? Samozřejmě, že to je dobré přesně z těch důvodů, o kterých mluvil kolega Mertlík, ale mě to teda mrzí i z jiných důvodů, že není žádná žena nebo nebude žádná žena v té nové vládě. A to také z toho, že jsme zažili poslední týden spoustu řečí o dodržování vůle voličů, respektování výsledků voleb. No a musíme si také přiznat, že více než polovina voličů je tvořena ženami. Proto tedy to složení nové vlády podle mého názoru ani neodpovídá vůbec váze a postavení žen v naší společnosti. Ve studiu nevítám jen naše dva politiky, vítám také voliče. Voliče, kteří za nás a za vás a za všechny se budou ptát. Takže dobrý den, paní Jaroslava Ozráková, učitelka. Pan realitní makléř Rudolf Nasadil, dobrý den. Dobrý den. A v tuto chvíli nezaměstnaná Jitka Hajková, dobrý den. Malé strany se cítí odstrčeny od tvorby nejvyšší politiky. Jenže například místopředseda sociální demokracie Vladimír Špidla nedávno několikrát zdůraznil, že menšinová vláda ČSSD bude u každého zákona v parlamentu hledat shodu napříč celým politickým spektrem, tedy shodu i s malými stranami. Většina nezávislých pozorovatelů s jeho názorem souhlasí. Nejsou proto výroky lídrů menších stran spíše známkou zklamaných očekávání a přecenění vlastního významu než reálným hodnocením situace? Pane poslanče, než se dostaneme na to důležité, upřímně, kolikrát za tu dobu, kdy jste vzal nabídku stát se ministrem, jste si říkal, ježiš, proč já se nevrátím do Londýna? Já myslím, o návratu do Londýna jsem nepřemýšlel nikdy, ale samozřejmě, že člověk přijde do situace, že si říká, toto nemám zapotřebí, ale do té situace přijde člověk i v soukromém životě, každou chvíli. Já nejsem člověk, který by se díval do minulosti, já nejsem stejskavej člověk, abych to řekl lidově. Mně se ani po Londýně, ani po ničem jiném nestýskalo, já jsem byl velice rád tím, čím jsem byl a možná zase jednou budu. Po volbách jste dostali od Miloše Zemana nabídku na 4 křesla ve vládě, kterou by vedl dokonce Josef Lux a ještě byste měli právo veta. Byli jste tvrdí a nepřijali to. Dnes chcete být opozicí vůči sociální demokracii i vůči ODS a prosazovat svou politiku a program. Mám 2 otázky. Nebylo z hlediska uplatnění vašeho programu účinnější vstoupit do vlády Josefa Luxe? Jak to, že jste měli tak špatný odhad situace, že jste odmítli takovou nabídku? A potom, jak budete prakticky provádět dvojí opoziční politiku? Prosím, vaše 1,5 minuty. Já si nemyslím, že se jednalo o špatný odhad, já si myslím, že se jednalo o splnění toho, co jsme říkali před volbami a co říkáme i po volbách. Nám vůbec nešlo o nějaké posty, o 4 posty, o to, kdo konkrétně bude předsedou vlády. Nám šlo o to, abychom to, proč jsme byli zvoleni, to, proč jsme dostali hlasy, čili program, s kterým jsme vstupovali do volební kampaně, abychom mu zůstali věrní, protože my si myslíme, že politika není o postech, o tom, kdo kde komu přepustí nějaké předsednické nebo místopředsednické křeslo. A pokud jde o tu dvojí opozici, to já myslím, že ani není jak dvojitá opozice. To je prostě opozice vůči existující koalici, která si říká opoziční smlouva, je to opravdu ještě stojí za zhodnocení vymyšlení tohoto názvu. Je to
opozice proti velmi silné koalici, tvořené dvěma stranami, z nichž jedna si to navíc ještě ulehčila tím, že nenese přímou odpovědnost svojí účastí ve vládě, ale samozřejmě součástí té koalice je. Proto také úvahy o užší spolupráci s kolegy z KDU ČSL, protože je nás dohromady podstatně méně než této existující nesvaté aliance, či jak bych to nazval. Proto také musíme postavit velmi silné odborné týmy, abychom s našimi programy, s našimi obsahy se prosadili, když ne v parlamentu, tak alespoň na veřejnosti. Díky. Prosím, máte minutu. No, já musím především říci, že si myslím, že základem jsou skutečně programy. Každá ze stran, které se dostaly do parlamentu, mají řadu programových bodů vzájemně společných, křížem. Něco je společného v programu sociální demokracie a Unie svobody, ale je to ostře protikladné proti například programu ODS a tak dále. Takovýchhle skupin uděláte hodně. A z tohohle důvodu mě to předchozí vysvětlení připadá zvláštní. Myslím si totiž, že pokud existuje koaliční vláda, tak žádná ze stran v té vládě nemá šanci prosadit svůj program na 100%. Musí prostě dělat kompromisy. A myslím si, že strana, která do vlády vstoupí, tak má větší šanci ten program realizovat, byť z části, než strana, která tam nevstoupí. A taky si myslím, že strana, která tam vstoupí a má pocit, že prostě takhle to dál nejde, tak může také říci, za tohle my už nemůžeme mít odpovědnost a my jdeme z té vlády pryč. Čili možná, kdyby sociální demokracie byla v nějaké podobné pozici, postupovala by jinak. Takže myslíte, že to byl trošku i útěk od odpovědnosti? To nevím, to si musí kolegové vyříkat mezi sebou. Mně to připadalo zvenčí jako ideologický fundamentalismus. Já se zeptám, kdo vůbec vymyslel smlouvu, opoziční smlouvu? Kdo s tím přišel první? Tak to se musíte zeptat Václava Klause a Miloše Zemana. Já nejsem členem žádných vedoucích grémií sociální demokracie. Já bych ale především nepoužíval ten termín opoziční smlouva. To je termín, který používá především Václav Klaus a my se snažíme říkat tomu toleranční smlouva. A důvod je ten, že to slovo toleranční smlouva přesně vystihuje tu situaci. Nejde o nic jiného, než o to, co tady bylo, byť ne na papíře, v ústní podobě, po předchozích volbách v roce 92. Tehdy takže to ani není tichá koalice? Není to tichá koalice, je to situace, kdy vládne menšinová vláda a to, že může vládnout, si zajistila dohodou s opozicí. Stejně jako to udělala menšinová vláda, jejímž součástí byla ODS, ČSSD a KDU ČSL samozřejmě a již neexistující víceméně strana pana ministra Kýnla. Čili to byla přesně ta situace, rozdíl skutečně v tom, že teď je to na papíře, nejde o tiché dohody. Proč pořád mluvíte o málem válcování malých stran, když je jasné, že s každým zákonem budete ve hře? Já jsem nikdy toho výrazu nepoužil, nikdy bych ho ani nevzal do úst. Ale to je prostě skutečnost, že 137 hlasů a ukázalo se v tom hlasování v parlamentu v pátek, že těch 137 hlasů doopravdy je disciplinovaně pohromadě, že to je velká síla. Je to několikanásobně větší síla než celý zbytek opozice a když navíc počítám ještě to, čemu si troufám říkat demokratická opozice, tak je ten rozdíl ještě větší. Čili já si samozřejmě myslím, že ty menší strany, ty skutečně opoziční strany, které jsou dnes v opozici, to nebudou mít lehké v parlamentu, ale převálcovat nás v žádném případě nikdo nemůže. To se ukáže při příštích volbách. Budete spolupracovat s komunisty jako s další opoziční stranou nějakým způsobem? Oni říkají, že vám nic jiného nezbývá. Já nevím, proč bychom měli spolupracovat s komunisty. Znovu, my budeme prosazovat náš program. Skutečností je, že jednací řád parlamentu, ústava zná určité procedury a k určitým krokům je potřeba 40 nebo 41 nebo více poslanců, které KDU ČSL a Unie svobody dohromady nemají. Například, kdybychom chtěli v budoucnu navrhnout vyslovení nedůvěry vládě, nebo dát stížnost ústavnímu soudu, tak prostě musí těch poslanců být pod tím podepsáno více než 39. Ale to není o žádné spolupráci s komunisty, pro boha. Víte, co mě není jasné? Jak budete dvojí opozicí? Řekněme, že z vlády přijde do parlamentu nějaký zákon a vy se přece vůči němu můžete vymezit jen na jednu stranu. Jak se budete vymezovat na dvě strany? My nebudeme dvojí opozicí, to by znamenalo, že je dvojí koalice. Koalice je jenom jedna. A my budeme v opozici vůči ní. Podstatou této koalice není vůbec žádný obsah, jak jsme viděli, ta smlouva o obsahu neříká vůbec nic. Je čistá procedura a přísně vzato obsahem této smlouvy je,
že jedna strana na celé volební období dává biankošek druhé straně a říká jí, že ji udrží u vlády za jakýchkoliv okolností, ať ta strana udělá cokoliv. Proti tomu my samozřejmě budeme v opozici. Faktickou poznámkou skočit do řeči. Pan ministr řekl, že ta smlouva nemá obsah, že je procedurální. Nedovedu se vysvětlit, proč pořád používá termínu, že jde o koalici. Koalice je přece o obsahu. Ale to jen tak mimochodem. Koalice podstatné může být o čemkoliv, to není pravda. To ponechme. Podstatné je ale něco jiného. Když se podíváte na programy sociální demokracie a ODS, a za sebe mohu říct, že sociální demokracie má pevnou vůli ten svůj program prosadit, v maximální míře prosadit. A není pravda to, co slýcháme někdy od novinářů, že jako teď je po volbách, vy jste dali nějaké sliby a co budete teď dělat doopravdy. Nic takového. My budeme prosazovat svůj program v míře, v jaké to bude možné v parlamentu. A teď docházím k tomu, proč to není koalice. Podívejte se na program ODS. Většina z našich bodů programových je pro ně naprosto nepřijatelných. Čili my nepočítáme, že v tom parlamentu ODS nás bude v těchto věcech podporovat. Jak to budete dělat? Máte před sebou, řekněme, rozpočet, máte před sebou spoustu zákonů, které chcete změnit nebo připravit úplně jiné. Ještě předtím, než tyto zákony půjdou do vlády, budete je projednávat napříč tím politickým spektrem? Budete se dohadovat s jednotlivými politickými stranami? Nebo jak to budete prakticky dělat? Bezesporu ano. Já bych zopakoval to, co v úvodním příspěvku řekl Vladimír Špidla. Přesně tohle bude ten politický proces. A samozřejmě, na nás je teď velká zodpovědnost, ale myslím si, že pokud tu zodpovědnost uneseme, a já proto udělám všechno, tak přesně tenhle proces povede k tomu, že politika se bude dělat v parlamentu. Bude se dělat v parlamentu, vyjednávání v parlamentu, a to je forma parlamentní demokracie. Já si myslím, že nejde skutečně o žádné válcování. Dejme slovo voličům. Pane inženýre, já bych se chtěl zeptat, jakým způsobem budete lidem předkládat změnu svých volebních slibů, který jsme měli jako ve volebním programu? Já už jsem řekl, my neměníme volební sliby. Ten program, ten je na 4 roky a i když je to text, řekněme, stručný, kde nebylo možno říct něco podrobně, včetně fázování, tak když tam říkáme, třeba stane se to a to, tak není možné si představit, že se to stane za půl roku, za rok a tak dále. Budeme-li mít tu šanci po 4 roky, pak věřím, že dokážeme rozhodující část toho programu naplnit, protože ten program byl psán realisticky. Já za ten program spolu zodpovídám, v té ekonomické části můžu říct zodpovídám a jsem o tom hluboce, hluboce přesvědčen. Jiná věc je samozřejmě to, že jde o vládu menšinovou a bude nutno dělat v některých případech kompromisy. Čili bude proti sobě stát politická vůle sociální demokracie realizovat svůj program, o kterém tvrdím, že realistický je, opakuji to ještě jednou, a vůle zbytku sněmovny. Čili někde bude možno ustoupit z naší strany, někde to bude za určitou hranici. Může se stát, že ta vláda prostě po roce řekne, nenechá se odvolat, ale řekne, pánové, takhle to dál nejde. My nemůžeme vykonat svůj mandát, který máme, a nebudeme vládnout za podmínek, který... Já nechci nic předjímat, to je prostě věcí příštího politického procesu a sociální demokracie nikdy nepůjde na politiku, která by prostě šla proti tomu programu. Takže když se vám nebude dařit plnit svůj program, tak odstoupíte? Takhle bych to neřekl. Kdybychom přišli na tak to... Tak jste to řekl před půl minutou. Vy jste to... Já bych to zpřesnil. Kdybychom dostali pocit, že je nám systematicky znemožňováno plnit ten program, že to prostě není možné, tak pak by bylo od nás nezodpovědné, abychom v té vládě dál seděli a dělali něco jiného. Něco, mě co by nechceme. Upřímně řečeno zajímalo, pane inženýre, jaký ten program vlastně je? Já jsem se snažil už před volbami, ale i po volbách pročítat programové materiály ČSSD a narazil jsem na několik vrstev materiálu, vždycky, když jsem se potom někoho ptal, třeba i veřejně, zda skutečně chtějí dělat to nebo ono, tak mě bylo řečeno, to už neplatí. A já vlastně, když si vezmu, řekněme, tu poslední verzi, tak tam se to hemží, doslova hemží výrazy. Je nezbytné, je třeba, musí se. Tam není snad ani jeden jediný případ, kde by bylo řečeno, uděláme, rozhodneme, stanovíme. Vůbec nic. Mě by tedy zajímalo, jaký ten program je. A když mluvíte o odlišnostech mezi programy ČSSD a ODS, tak samozřejmě to je poměrně snadné, protože ODS žádný program nemá. ODS, její předseda to dávno před volbami jasně řekl, že tyto volby nebudou o programech, ale o něčem úplně jiném, což také potom dokázal
ve volební kampani. Ten program, to jsou prostě floskule, za kterými není vůbec nic, oni si s tím nedali žádnou práci. A to, že říkáte, že tímto způsobem, tak jak dneska je teda ta koalice, které vy nechcete říkat, koalice, kdy uvnitř menšiny je ještě jedna menšina, která je větší než ta většina, nebo já už nevím, jak bych to přesně popsal, asi se budu muset stát literátem, abych tento zvláštní úkaz doopravdy popsal. Jestliže říkáte, že to vytváří stav, kde se politika bude skutečně dělat parlamentu, no to dovolte, abych se trošku zasmál, abych se trošku trpce zasmál, protože je to vláda jedné strany, které druhá strana a dohromady mají obrovskou většinu, zaručuje, že jí nikdy neodvolá, že jí nikdy nevysloví důvěru. No samozřejmě, že politika se bude dělat především v ústředním výboru ČSSD nebo v podobných grémiích. Samozřejmě, že se nebude dělat ani v parlamentu a nakonec ani ve vládě. Bude se možná trochu dělat dalším zákulisním jednáním s koaličním partnerem ODS, ale v tom parlamentu, to se obávám, že to bude náš úkol, aby jsme na to vytvářeli mimořádně silný tlak, aby se aspoň něco z té politiky v parlamentu skutečně dělalo. Když budete chtít něco splnit ze svého programu, tak sám jste řekl, že na to nestačíte. Nestačíte na to ani s lidovci. To znamená, že se budete muset s někým spojit. Spojíte se s ODS a jak když teď je to váš tak velký nepřítel? Já jsem nikdy neřekl, že ODS je nepřítel, proboha, já se slova nepřítel v politice varuju. Je to soupeř v politice, protože se účastní koalice, vůči níž my jsme v opozici. Ale je samozřejmé, že politika se odehrává v praktických krocích a já si dovedu představit, a bylo tomu tak i v minulém parlamentu, že přijdou do parlamentu návrhy, na kterých se shodnou všechny strany. Ta politika není polarizační, politika není černobílá, spousta rozhodování se děje konsenzuálně, na spoustě věcí se dokážeme shodnout, ale já bych se možná vrátil k té otázce, která tady padla, s těmi volebními sliby. Já přece jenom, i když to vezmu jako ty výrazy, je nutné, musí se a tak dále, přesto z toho něco vyplývá, i když to není napsáno. Já vám teď, jestli dovolíte, odeberu slovo. Poděkuji vám, že jste mě udělal akorát přechod na druhé téma a my k němu můžeme přejít. I největší optimisté uznávají, že hospodářská situace České republiky není nikterak růžová. Většina voličů sociální demokracie dala této straně důvěru právě proto, že očekávají změnu k lepšímu. Dokáže však Zemanova vláda naplnit očekávání, která mnohdy vznikla na základě slibů, od nich sociální demokraté v některých případech ustupují. Budou mít například lékaři, učitelé, železničáři, úředníci a jiní státní zaměstnanci opravdu v dohledné době vyšší platy? Bude se nám všem žít lépe a radostněji, jak mnozí doufají? Miloš Zeman říká, že budete dobrý tým. Zajímalo by mě, vy jste nejmladší. Je to handicap, když budete se snažit prosazovat některé myšlenky, které, jak už z toho mála, co vyšlo, jsou třeba úplně jiné, než mají vaši kolegové? Já si myslím, že to nebude tak dramatické. Handicap, tak bych to ani neviděl. Výhoda? Není to otázka ani výhoda. To není prostě otázka věku, je to otázka komunikačních schopností, je to otázka schopností pro týmovou práci a tak dále. Já mohu-li o sobě něco takového tvrdit, neměl jsem v minulosti na svých pracovištích zásadní konflikty jiné než názorové povahy. Ne konflikty emocionální, ne konflikty osobní a tak dále. Pane inženýre, popisujete stav této země v modré knize sociální demokracie. Říkáte, tato země má prázdnou státní pokladnu, chudé banky a špatně fungující podniky. Přesto jste alespoň slovně, vaše strana před volbami podpořila každý požadavek na vyšší platy. V sociální oblasti nechcete škrtat, přidáte na proexportní politiku a vy osobně nejste zastáncem snižování platů. Pánové Dostál, Grulich i jiní ještě nejsou ministry, ale už by chtěli víc peněz pro své resorty. Vaše teoretické úvahy a teze známe, ale to jste ještě psali bez vědomí odpovědnosti. Dnes ji máte, vládnete. Co je pro vás z hlediska hospodářského růstu prioritami? Co vy konkrétně prosadíte do konce tohoto roku? Času, jak všichni víme, máte velmi málo. Prosím, vaše minuta a půl. Děkuji. Především bych chtěl říct, že ta situace skutečně není růžová a do konce tohoto roku se nedá prosadit mnoho. To, co chceme udělat, je to, aby státní rozpočet na příští rok, a to je základní věc, dal signál, že dochází k obratu v dlouhodobém vývoji této země. Aby dal signál k tomu, že tahle vláda si váží vzdělání,
váží si poctivé práce, podporuje potenciál, který tato země má. Když se podíváte na vývoj české ekonomiky v posledních, nevím, dejme tomu 40 letech, nebo spíš 50, včetně toho posledního osmiletí, tak ty základní dlouhodobé trendy z hlediska konkurenceschopnosti té ekonomiky, ty se nepodařilo po roce 89 zlomit. Ten vývoj byl nadále negativní a to je základní problém. Samozřejmě vládě sociální demokracie se tohle nepodaří zlomit ani za půl roku. A i když bude úspěšná, tak se jí to nepodaří zásadně zlomit ani za ty 4 roky. Ale první signály, první impulzy tím jiným směrem je třeba dát. A to si myslím, že je jaksi klíčová úloha té vlády. Čili není to o tom, co se pojede do konce roku. I když to musí být uděláno v tom smyslu, že volič to musí vidět. Volič musí vidět jasně, že je to jiná politika, že jdeme jiným směrem. Ale v reálné rovině příliš mnoho asi nepocítí. Pocítí řadu drobných kroků, které se dají udělat vládními opatřeními, které nemusí procházet přes parlament, nemají podobu zákonů a tak dále. To nebylo moc konkrétní, ale prosím, máte minutu. No tak samozřejmě pro mě je prostě úděsné slyšet výrok, že trendy před rokem 89 se nezměnily po roce 89. On se nepřesunul skoro celý náš vývoz z východu na západ. Oni nebyli uvolněny ceny a nezačali vydávat signály do celé naší ekonomiky, do té drobné i do té velké. Naše ekonomika se neotevřela, nebyly zrušeny devizové přísliby a tak dále. Nenastala velká restrukturalizace v celém národním hospodářství a ani v průmyslu. To všechno tady zřejmě nenastalo. My žijeme v té spálené zemi, o které hovořil Miloš Zeman. A já prostě nevím, jestli nežijeme každý v té samé, ale přitom v jiné zemi. Já si také ale myslím, že zároveň, že sociální demokracie jakkoliv bude jistě se odvolávat velice dlouho na to, co všechno zkazila ta minulá vláda, tak s tím dlouho nevydrží. Protože totiž speciálně vláda premiéra Tošovského, ale po balíčcích už i Klausova vláda, udělala, pane inženýre, to, co někdo dneska v novinách nebo v sobotu v novinách nazval černou prací. A to skutečně tak je. Na to vy budete stavět. Tak, můžu reagovat hned? Bezesporu. Já bych především, ano, jednak bych chtěl poprosit pana ministra, aby si odpustil ideologická kliše. To je opravdu k ničemu. No to jste řekl, za druhé, jestli se nezměnily trendy, tak je to ideologie, nezlobte se na mě. Podívejte se na statistiku, ale asi na to není teď čas. Druhá věc je, a teď bych chtěl ocenit vaši práci osobně, pane kolego. Vy jste začali s podporou exportu, samozřejmě v tom půl roce jste to nedotáhli a nemohli dotáhnout, ale začali jste s tím. Je to věc, kterou nesmírně oceňuji. Vy jste začali s deregulací ve smyslu vytvoření například regulačních úřadů nebo spíš zárodků regulačních úřadů pro elektroenergetiku, pro jiné oblasti energetiky a tak dále. To je něco, co mělo být dávno udělat. Přeruším, omlouvám se, že vás už pan Medlík nemůže dál chválit. Já bych nastoupila k tomu, co tady bude v tomto půl roce. Začněme u státního rozpočtu. Bude státní rozpočet deficitní? Rozpočet na rok 1999 pravděpodobně bude konstruován jako deficitní. Chceme je konstruovat jako deficitní s tím, že se chceme držet, opakuji po xkrát, maastrichtských kritérií. Znamená to, že budete mít 16 až 20 miliard navíc. Kam budou tyto peníze směřovat? Ty peníze musí jít především do těch oblastí, o kterých jsem hovořil, to znamená podpora školství, podpora vědy. Dále musí jít, a to bude rozhodující část, kvantitativním smyslu rozhodující část, musí jít do zahájení dalšího stupně restrukturalizace českého průmyslu. Musí podstatně více se podpořit restrukturalizační projekty konkrétních vybrané a úzké vybrané skupiny konkrétních podniků. Proč úzké vybrané? No protože to je jenom ta částka, o které jste hovořil. Takže to nebudou peníze, které by šly na zvyšování platů a důchodů, jak jste původně před volbami slibovali? Zvyšování platů k tomu dojde určitě, protože například ve sféře rozpočtových a příspěvkových organizací prostě není možno takhle pokračovat dál, je to sociálně naprosto neúnosné. Ale na druhé straně si musíme uvědomit, že ten stav je neúnosný i v řadě jiných oblastí a že jestliže zvýším například mzdové tarify, a to chceme udělat od 1. ledna příštího roku, tak to ještě neznamená, že třeba zachovám rozsah těch míst tak, jak dneska existují. Čili ruku v ruce s tím bude muset jít další racionalizace státní správy, například, což, nebo veřejné správy, což neznamená plošné škrtání typu 5% všude dolů, ale musí se velmi pečlivě vyhodnotit faktická situace v jednotlivých oblastech těch veřejných zaměstnanců, které tady stát živí,
a tam postupovat striktně, tvrdě a radikálně. Takže paradoxně vláda sociální demokracie bude mít víc nezaměstnaných než pravicová vláda. Obáváme se, že v prvním období tomu tak bude. Mm-hmm. My ale uděláme všechno pro to, aby to nebyl trend, aby to byl výkyv, který potom zmizí a cestou k tomu je právě podpora podnikání, podpora tvorby nových pracovních míst, rekvalifikací a tak dále. Já se nemůžu, promiňte, že si pořád beru slovo, ale vyhnout otázce, co na to říká Richard Falber, senátor za sociální demokracii, když vás slyší, jak za 2 roky bude 10% nezaměstnaných v této zemi. No, musíte se zeptat Richarda Falbra, ale dobře, já vím dobře, že to lidé prodiskutované s odboráři. Samozřejmě máme, tím nechci říct, že odboráři mají vždycky stejná stanoviska, ale odboráři v naší zemi jsou realisté. Slyšeli vám sociální smír? Jde nám o sociální smír a řeknu vám konkrétně, jakým způsobem si představujeme, že bychom ho dosahovali, dlouhodobě dosahovali. Vedle existujícího systému tripartity, který se musí oživit, chceme vytvořit něco, čemu pracovně říkáme sociální konference. Jde prostě o to vytvořit systém vztahů mezi veřejností a vládou, aby tahle vláda už do budoucna nikdy nevládla a žádná jiná vláda, která pro ní přijde v tomto státě, aby nevládla bez lidí proti jejich zájmům, aby vládla se spoluúčastí těch lidí, o nich se rozhoduje. Takhle to máme v programu a když se podíváte do většiny zemí Evropské unie, a netvrdím, že chceme nějaký model přesně kopírovat, tak skoro v každé zemi takovéhle mechanizmy máte. My si myslíme, že když se nám takový celkový společenský dialog podaří zahájit, tak to je dobrá cesta k tomu, abychom mimo jiné lépe poznali možnosti, které existují, lépe poznali problémy, které lidi mají a lépe je řešili. Co na to říká bývalý ministr hospodářství? Ne, bývalý. Já jsem současný, skoro bývalý. Pověřený v tuto chvíli. Omlouvám se. Pokud se nemýlím. No tak já jsem rád, že konečně padl v celé té dlouhé řeči alespoň jeden konkrétní údaj, a to je tedy deficitní rozpočet, kde taky padl výraz, neužil ho, musím říct si pan kolega Mertlík, že vláda bude mít 16 až 20 miliard korun navíc. To bohužel tak není. Peníze se nelíhnou, peníze nerostou na stromech. Jestliže vláda vezme do deficitního rozpočtu o 20 miliard korun víc, tak prostě ty peníze zmizí někde jinde. Zmizí jako zdroje například úvěrování bank, nebo bude muset vláda nějakým způsobem, tak jak mnozí členové ČSSD naznačovali, zrušit nezávislost České národní banky a přimět Českou národní banku, aby ty peníze vytiskla. I pak by to byly chimérické peníze. Ale deficitní rozpočet je samozřejmě možné zkonstruovat. Technicky to jde, jenom já se obávám, jestliže se vydáme cestou deficitních rozpočtů jako principu, tak to není tak, že bude jeden rok deficit a druhý rok to srovnáme. Ještě žádná vláda na světě tohle neudělala. Ten deficitní rozpočet nabere svoji vlastní dynamiku a zůstane jako daná věc na věky a budeme s tím za mnoho let jednou se muset potýkat. Já bych s dovolením ještě řekl pár slov. Já myslím, že bude jeden slib, který dávala ČSSD před volbami, který splní, to jsou ty vyšší platy. Dobře, ve státní správě se opravdu skoro 2 roky vlastně platy nezvyšovaly. Asi bude dost lidí, kteří to jako princip přijmou. Samozřejmě, že tím ale vytvoří tlak na státní rozpočet, na deficitnost státního rozpočtu a vytvoří tím tlak právě na to, aby těchto 16, 20 nebo ještě víc miliard nebylo využito pro ty produktivní účely, produktivní investice, ale budou právě spotřebovány. A v tom, když tady byla řeč o panu Falbrovi, tak samozřejmě, jak on se na to dneska tváří, to si musí on a jeho odboráři vyřídit sami se sebou, protože k tomu hodně přispěli. Oni k tomu hodně přispěli tím, že léta vytvářeli tlak na zcela nepatřičný nominální růst mest. Tento tlak vytvořil tu jalovou spotřebu, že jsme prostě to, co se to kapitál, který přitékal, jsme s prominutím projídali. To mají oni spolu na svědomí. Budou se muset chovat poněkud racionálněji, chtějí-li, aby vláda ČSS, ODS nebo prostě tahle ta vláda koaliční, aby vydržela nějakou dobu. Mohou k tomu hodně přispět. Prosím, paní učitelka. No, víte, když toto bude poslouchat kterýkoliv z mých žáků, kterým je těch 18, někdy 19 let, buď bude fandit tomu nebo tomu, ale možná, že tomu nebude 100% rozumět. Takže já bych se zeptala spíš konkrétně na základě konkrétních údajů. Hrubá mzda za první čtvrtletí tohoto roku 10 438 korun se uvádí. Naprostá většina rodičů mých žáků nedosahuje ani tuto mzdu.
nájem za byt 3 500, podobně. Prostě vzniká takový začarovaný kruh a navíc ještě mám pocit, protože já jsem měla tu šanci, že jsem učila řemeslníky, že vzniká takový začarovaný kruh, kdy my sami vlastně likvidujeme i ta řemesla. Já jsem třeba učila švadlenky, ale když já si půjdu, já osobně, jako učitel, si půjdu koupit na sebe, řekněme, zimní bundu v jakémsi obchůdku, kde teda je nižší kvalita, pořídí mi za 500, udělá mi dobrou službu. Půjdu si ji koupit do stánku, bude stát 1500, dobře, budíš. Ale půjdu si ji koupit do toho obchodu, kde šily ty naše švadlenky, je vypracovaná precizně, ale stojí 5000. A vy na ní nemáte? Já na ní nemám. Co s tím? A co s tím? A co teda s tou mzdou 3 500, 4 000? Co, jak může žít rodina? Já si to nedokážu srovnat v hlavě, protože my máme to štěstí, že žijeme spolu s mými rodiči. Jak může žít rodina, kde je matka, řekněme, na mateřské dovolené, má 3 děti, otec má příjem, řekněme, teda těch 5000. Z čeho ti lidé žijí? No, takže co to je spíš otázka na... No. Ne to, co s tím, ale jak může žít. Já osobně jsem stále ještě vysokoškolský učitel a i když platy vysokoškolských učitelů nejsou tak nízké, jak říkala paní kolegyně tady, tak nejsou o nic, jaksi, nejsou nějak řádově odlišné. Fakt je, že učitel ekonomie má hodně možností vydělat si někde jinde. To je moje štěstí, ale kolegové třeba z filozofie ho neměli, nemají a vidím to tedy na jejich rodinách, na jejich realitě. Jak je těžké žít s těmi platy, to je asi věc osobní zkušenosti, která je těžko sdělitelná. Já to nevím, mám to štěstí, že to nemusím vědět, ale vím, že to je nesmírně obtížné. Ale otázka je, spíš otázka na vás. Já pak s tím dál. No ono je to tak slyšíte, to ono, je vlastně... Ono je to tak, že samozřejmě, když vybereme konkrétní jednu rodinu, jednu osobu, tak vždycky najdeme a najdeme jich dost, těch, kteří... nebo těch, které ty rodiny na tom opravdu nejsou nijak zvlášť dobře. To je skutečnost. Skutečností také je, že máme v naší zemi vyšší procento rodin, kde mají 2 příjmy, kde dělají oba, než třeba v zemích západní Evropy. Je také skutečnost, že máme, je také skutečností, že máme poměrně adresný, ne dostatečně adresný, ale poměrně adresný systém sociálních dávek. Je tedy skutečností, že nikdo nehladoví. Ale to neznamená, že není spousta rodin, zejména třeba jaksi jednočlenných rodin osamělých důchodců, nebo hodně mladých rodin, kdy matka, protože mají 2 třeba malé děti, nemůže pracovat, nebo dokonce osamělé matky, matky samoživitelky. To je skutečně pravda. Ale řešením tady není vymýšlet nějaká nová čísla, vymýšlet peníze, dávat jim peníze, které neexistují, které v naší společnosti nebyly dohromady vyprodukovány. Řešením je to, co dělala vláda, zejména vláda premiéra Tošovského, vytváření podmínek, nichž produktivita práce roste rychleji než příjmy obecně. Jinými slovy, vytváříme na jednotku práce více hodnot v naší společnosti. To je jediná cesta a myslím, že tuto cestu má ve svém plánu také sociální demokracie. Jenom se trošku obávám, že se to kříží s jejími jinými plány. A to je ten problém. Pojďme konkrétně. Jak zvýšit produktivitu práce? Jak zvýšit produktivity práce, to je velmi jednoduché, ale je velmi obtížné to udělat. Dovolíte ještě konkrétně, jak může vláda zvýšit produktivitu práce v soukromém podniku? Vláda v soukromém podniku sama bezprostředně zvýšit produktivitu práce většinou nemůže, ale může tomu velmi napomoci. Může tomu napomoci tím, že vytvoří pro toho podnikatele nebo ten podnik podmínky, které mu ten růst produktivity umožní. Jaké? Těmi podmínky musí být podstatně pro toho podnikatele výhodnější daňová soustava, která podporuje investice. Jde tedy o otázku, která je tolik diskutována a je to naše téma. To je otázka změny odpisových sazeb. Bude to téma do konce tohoto roku. Stihnete to? Musíme připravit. Stihnout. Toto musíme stihnout. Takže my od první máme první to příští hotové, roku. Mohu říci. Mm-hmm. Pokud pánové ve sněmovně dovolí, bude to. Můžete být konkrétní tedy v těch odpisových sazbách? Co připravujete? To bych teď nerad z toho důvodu, že máme 3 alternativní návrhy, které se liší technickými věcmi. Pojďme dál. Ale bude to zásadní radikální změna, která prostě povede k tomu, že naši podnikatelé budou mít zhruba stejnou pozici v tomhle smyslu, jako jejich konkurenti třeba v Polsku, třeba v Maďarsku. Co dál? Co dál? Je třeba podstatně zlepšit přístup k technologiím a k transferu.
technologií k transferu know-how. Pro tohle udělala poslední vláda, to nelze hodnotit, protože ta tady byla příliš krátce na to, aby mohla něco udělat, to musí být korektní, ale předchozí vlády pro to udělali velmi, velmi málo. Čili je třeba obnovit systém, to, čemu se dnes moderně říká národní systém inovací. Tady před rokem 89 takový systém existoval, byl to ten sovětský model, byl neefektivní, stál velmi málo, produkoval málo, ale přece jenom byl. Ten se rozpadl a žádný nový nevznikl. Je tady chaos, kdy máte na jedné straně nějaké ústavy Akademie věd, rezortní výzkum zmizel, část velkých podniků, těch, které jsou úspěšné, je schopna si určitý výzkum financovat, ale rozhodující část ekonomiky ne. A to je normální stav. Ani ve vyspělých zemích velká část firm nemá na to, aby si sama ten výzkum vývoj, ale stáhí v tom pomáhá. Mm-hmm. Já se zeptám ještě na jednu věc. Pokud ten podnik, který na tomto trhu bude, vy mu připravíte podmínky, on nebude zvyšovat svou produktivitu, bude to tedy tato vláda sociální demokracie, která vyvolá bankroty? No, v případě, že ten podnik bude podnik státní, s vysokou státní účastí a tak dále, nebo bude dlužit takovému podniku, tak může vláda jakožto vlastník něco takového udělat, ale to nejde takhle obecně říct, prostě ten podnikatel se sám neuživí. Ten problém je jinde. Říká se, že minulá vláda neměla dostatek síly k tomu, aby ty bankroty nastartovala. Máte představu, že za vaší vlády k tomu dojde, k tomu jakémusi ozdravnému procesu? Myslím, že to je jedna ze základních věcí. K tomu musí dojít. Mm-hmm. Prostě ono to už i bez vlády sociální demokracie by k tomu nešlo, prostě protože ono už to nejde takhle setrvačnost. Já bych se vám zeptal, pane inženýre, já bych se vrátil k té sociální otázce. Vy jste říkal, bude se zvyšovat nezaměstnanost. A já bych se chtěl zeptat, tím pádem budou potřeba vynaložit větší finanční prostředky na zabezpečení těch uchazečů o zaměstnání. Ale mě by zajímal rozdíl mezi minimální mzdou a vlastně vyšší životního minima, určitá motivace lidí teda do toho zaměstnání nastoupit. Jo, protože spousta lidí pracuje vlastně za minimální mzdu, která teda je jim vyplácena a dejme tomu ještě v některých firmách třeba zbytek peněz se vyplácí bokem mimo doklad. Tak jo? Jste mě trošičku překvapil, pokud já vím, tak minimální mzda v praxi téměř. Ona je tak nízká, že se ani v těch... No, existuje to, bohužel to existuje. Není to nějaký bohužel to existuje, já bych se chtěl právě zeptat na to, jakým způsobem... Motivovat nezaměstnané, aby se stali zaměstnanými. Lidi, aby teda nastoupili do zaměstnání. Motivace v pozitivním smyslu bude mimo jiné v tom, že my máme v plánu podstatně tu minimální mzdu zvýšit. Což bude mít i nějaké negativní efekty. Pan Kýnl vám jistě rád je bude vysvětlovat, protože vidím, jakože... Možná bych rád, ale já bych se vrátil k té druhé stránce. Zároveň je třeba, aby podstatně lépe fungoval systém rekvalifikací a systém pomoci nezaměstnaným, aby oni mohli se skutečně vrátit do té práce. Já se velmi omlouvám, tato partie už téměř končí a já, jestli dovolíte, mám jednu velmi důležitou otázku. Budoucí ministr financí Svoboda říká, do konce příštího roku budeme privatizovat velké banky. Souhlasíte s tímto názorem? Budete na to mít čas? Bude to? Prosím o velmi stručnou odpověď. Podle mě je to nerealistické už z technických důvodů, ale je to věc koncepce také. Děkuji. Děkuji vám, děkuji i vám. Vám, vážení diváci, za to, že jste se na nás dívali a nezapomeňte, že příští týden bude opět speciální partie. Tato partie bude s Milošem Zemanem. Naschledanou. Naschledanou.